Víš, jaká je nejdůležitější schopnost člověka v životě? Je to schopnost se učit. Schopnost se učit znamená, že něco v životě prožiješ a když přijde stejná nebo podobná situace v budoucnu, tak jsi schopný, schopný ji zvládnout lépe. Pokud ale nastane ta stejná situace a ty nejsi si schopný zvládat lépe, tak se nenaučil vůbec nic. Stejně to v angličtině. Pokud se chceš naučit nějaké slovíčko a potom nejsi schopný ho použít, tak se s nic nenaučil. V tomhle videu si ukážeme, na čem závisí schopnost se učit a jak to můžeš zlepšit i u sebe, pokud budeš nějakou z těchto těch věcí, nazval bych, ji budeš prožívat nebo možná i trpět. Já jsem měl všechny tyhle. lety. Na čem závisí schopnost se učit? První důležitá věc je schopnost udržet zaměření na jednu věc. Drtivá většina lidí je přelétavých. Chvilku zkusí tenhle směr, pak zkusí jiný směr. Pak ještě tohle by jim mohli dávat smysl. A pak ještě tady tohleto. A střídají jednu věc vedle druhý. V osobním rozvoji, v práci, v angličtině. V angličtině se to projevilo tak, že mají 10 lektorů, že mají rodiláky, že mají české mluvčí, že následují tuhle učebnici, že mají tady tři kurzy, ve finále se nikam neposunou, protože každá ta šipka vede jiným směrem a ty lidé se vždycky vrací a nic nenavazuje pořádně na sebe. Na první pohled by se zdálo, to se krásně doplňuje, ve skutečnosti se člověk vždycky vrátí a jde na druhý směr. Vrátí a jde jiným směrem. Vrátí se a zpátky a nejde po té přímce směrem k cíli. Tohle je věd i v osobním rozvoji. Spousta lidí si říká, já se chci posunout, já prostě se chci mít v životě lépe. A zkouší jogu, zkouší meditaci, zkouší čikung, zkouší spoustu dalších věcí, ale ve finále se viditelné pokroky tam skutečně u nich nejsou. A ten důvod je, že dlouhodobě nedokáží udržet směr jedním směrem. Druhá věc je schopnost následovat postup. Tohle je extrémní věc, která si myslím, že má možná hlavní roli na to, jestli jsi schopný se učit. Pokud totiž máš kurz angličtiny, ale řekneš si, a tady to udělám trošičku jinak, a tady to, to bude lepší tímhle tím způsobem, ohnej si to tak jako trošku pro sebe, aby si, aby, si to líp dělalo, možná s nás trošku, tak sice nebudeš prožívat na té cestě tak jednoduché, tak, tak složité chvíle, jako kdyby si následoval postup, ale ve skutečnosti dost pravděpodobně nedojdeš k cíli. Tohle je vidět třeba v kurzu angličtiny, když člověk si zvolí jasně následu tenhle ten postup, dává mi smysl a teď si vytvoří věty na tohleto slovíčko. A to je příliš těžký, to se nedá. Jasně, tak já to přeskočím. Schopnost následovat postup a skutečně dodržet každý jeho krok je cesta k tomu, jak se skutečně věci naučit. A třetí důležitá věc je, potřebuješ rozumět všem slovům v oboru, v odvětví, které studuješ. Pokud máš ve Nej, vem, jaký byl tvůj nejoblíbenější předmět na základní škole? Řekni si klidně na Pokud to byla matika, uměl zeměp... mě to byl zeměpis. A teď si odpověz. Rozuměl jsi tomu předmětu? Teď si na 99% odpověděl ano. Protože pokud rozumíš těm věcem, tak je máš logicky i rád. A teď si ven tvůj neoblíbený předmět na základní škole. Pro mě to byla třeba chemie. A teď si zeptej. Rozuměl jsi s největší pravděpodobností jsi odpověděl zase, že ne. A ten důvod je, pokud něčemu nerozumím, tak to ani nemám rád. Takže pokud chceš uspět v angličtině nebo uspět v čemkoliv v životě, tak potřebuješ rozumět slovům, potřebuješ rozumět tomu oboru, aby ho mohl mít rád a roztáčet spirálu. Protože spirála znamená, dělám něco, rozumím tomu, zlepšuju se, vidím výsledky. Tak to dělám víc a roztáčíš tu spirálu nahoru. A nebo ji dostáčíš dolů. Nerozumím tomu, tomuhle, to přejdu. A rozjíždíš to a za chvilku člověk skončí. Tohle se projevuje v angličtině, že člověk je větším začátečníkem. Začne studuje a za chvilku skončí. Začne studuje, za chvilku skončí. Protože tam nabere spoustu nepochopených věcí, se kterými si člověk nedokáže poradit. Angličtina začne těžknout, a musí skončit. Takže pokud chceš být úspěšný v životě, chceš mít vysokou schopnost se učit, což je spojeno s inteligencí, tak potřebuješ tyhle ty tři věci. Potřebuješ být schopný zaměřit se na jednu věc a skutečně dělat pouze ji. Druhá věc, potřebuješ být schopný následovat postup a nedodávat si tam svoje věci. A za třetí, potřebuješ rozumět slovu. Když tyhle ty tři věci uděláš, tvoje schopnost se učit bude možná desetkrát taková jako teďka a budeš, moct být, budeš mít možnost být schopný ve svém životě. To je všechno, doufám, že ti tohleto video pomohlo, když tak mi okomentuj, jakou s tímhletom má zkušenost, brzy se uvidíme znova. Ahoj.